si myslím, že tam najdu něco, co mě jakoby ne úplně doslova postaví na nohy, ale jakoby naléje mi novou krev do žil. Ta příroda se tam zpamatovává, vstává z popela. Co když tam stane z popela i jeden týpek na vozíku, který má roztroušenou sklerózu a kterému docházejí síly? Já si myslím, že to stojí za to tam hodně dostat už kvůli těm těžkostem právě. Že v životě není nic jednoduché. Pokud to není jednoduché, vždycky to stojí za to. Tak ho tady necháme a půjdeme dál.